Takže čau, já jsem Počkej. A tohle video je o tom, jak ze sebe udělám lenochoda, nebo spíš z mojí sestry. Je to hodně dobré, je to srandovní a doufáme, že se vám to bude líbit. Zatím vám ukážu, co na to budeme potřebovat. Budeme na to potřebovat tady ten točítko, nebo já k tomu to říkám. Natočení vlasu, nebo na co se to dělá. Nějaký obyčejný hřeben. Potom budeme potřebovat možná lák, aby nám to vydrželo. A k tomu ještě ten hřeben je fakt dobrý, je to od Tangle Teaser. A možná ještě něco. Potom si vezme nějaké takové dobré oblečení, aby to nám vyšlo. Takže jdeme na to. Já počkám na segru, než bude hotová. A jdeme na proměnu. Takže vezmeme si hlavní židle, že jo, by mohla segra sedět. Nejde tam vidět. Takže, ježiš, je moje nošatí. Ne. Takže jdeme. Židly. Teď teda takto. Obyčejná židla. Czech Republic. Oranček. To je teďko. Půjdeme možná třeba nějaký parfém. Je to od Biu. A je to fakt dobrý parfém. Budeme potřebovat potom ještě tento hřeben. Je taky dobrý. Není to značko, stačí to koupit v tatě nebo někde. Takže a pár sponek. Takže už jde Laura. Pojď. Pozdrav. Je, dobrý den. Mohla jsi říct čau, ale neba. Jo, takže sedni si takhle. Sedni si, aby si viděla tamhle. Takhle si sedni. Tady dej. Ne, nech to tak. A tady musíš mít zady. Tady měj. Tak. Ne, otoč se, aby si viděla, kdo se vsadla. Tak, takhle když sedí. My to ukážeme. Tak, jí roztěšíme vlasy. Zkusíme to dát. Půjde vidět. No, já nevím. To jak? Takže, vezmeme si vlásky. Je dobré je mít mokré. Vypadá to potom líp. Já nevím. Co vidět? Tak. První, že jo, roztěšeme hřebenem od Tangle Teaser. Co vám říkala a popisovala. Máš nějaký mokrý. A takhle pořádně co nejvíc roztěšeme. Hlavně ty konečky. I ten hořejšek, jo? Musí to být fakt poctivě, aby to vypadalo jako dobře. Laury, seď normálně, jo? Tak. Je dobré to mít mokré, ale ne zas úplně mokré. Takže kdyby na polo. Spíš jenom ty konečky. Se nám to dobře česlo. Takže bude to vypadat nějak takhle. Vypadá to nějak takhle. Ne, seď normálně. Takhle nějak, jo? Tak, je to dobré pro jemné vlásky, ale i pro tvrdé, jako mám třeba já. Tak. Takže postavíme zase zpátky. Když tohle máme, tak už si to ještě dočešeme tímhle. Ale ne, že bychom to točili, ale jenom to takhle dohladíme. Jo, ono to bude vypadat hodně dobře. Ty konečky se tak zacelí, jak kdyby. A ještě budeme potřebovat toto. Ještě toto budeme potřebovat. Ale to až na doplňky. Jo. No jo. Tak. A můžu si už jí dát? Ne, ještě ne. Hlavně musíš být vidět. Tak, ale to nějak bude vypadat celkem. Jo. Bude to takové. Ty konečky budou mokré. Budou jak kdyby takhle. Takže. Ještě to trochu, abyste to viděli, že se to má čas. Ale vždycky od spodu. Tak, co nejvíc. Ano. Tak. Teď jdeme do další krok. Je. Si pořádně protřepat vlasy. Stačí si je takhle vzít a takhle je protřepat. Oni se vám tak jak kdyby vysuší a budete je mít takhle hustší. Je to dobré dělat. Je. Počkej. Dobrý, nic.
Takže ono zrovna prší, jsme vyšli do bazénu a bude to vypadat nějak takhle. Tak, když máte ofinu, tak si ji takhle vezmeme a co nejvíc ji takhle přičešeme dozadu, ano? My ji tak zahladíme dozadu. Možná vám bude padat, tak si vezmeme zase tenhle hřeben a takhle ji až dozadu. Hop, až dozadu. Hop, až dozadu. Hrozně se vám vytvaruje to čelo, takže to vypadá hodně dobře. Teď půjdeme na toho lenochoda. Každý ví, že lenochod má chlupy. Takže, vezmeme si tenhle hřeben. Rozdělíme si to na dvě půlky. Takhle. Ano. Začneme jednou půlkou. Tak, tu si pořádně rozčešeme. Se nám může stát, že se to třeba nějak už zadrlo, tak použijeme tenhle. Ono se nějak moc zdržovat, mě to tam nejde. Dlouhé je to blbé, že jo? Když tohle máme, tak si vezmeme hřeben tenhle. Tak a jdeme takhle nahoru. Hop. Hop. Vypadá to tak zajímavě. Vypadá to, jak kdyby psí chlupy. Jak přijde. A celé takhle uděláme vlasy. Opatrně, mi nezničí z vlasy. Ne, to se nezničí. Jo? Takhle to vypadá z boku. Ano, vypadá to zajímavě. Aspoň pro mě. Můžete udělat i ty konečky, aby to bylo takové celé. Tak. A teď se udělá i ta horní, ta ofina. Jdeme na další půlku. Tak, to asi neuvidíte. No, to neuvidíte. Tak já to dám zase zpátky. A to stejné uděláte s tou druhou polovinou. Zase rozčešeme. A načešme nahoru. Dobrý. Vypadá to srandovně, ale i divně. Tak je zezadu, jste celé udělali. Takže tohle je náš dnešní lenochod. A končíme. Řekni čau. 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 Uhu.